Mně se odpojil ten ovladač! Zdár, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme další díl z GTA 5 a je tady se mnou Bauchyč. Jo, čau dámy a páni. Kluci a holky, máme tady další racy. U minulého videa jste zanechali krásný počet lajků i krásné komentáře, což vám velice děkuji, proto tady máme další racy. A budu velice rád, když u tady toho videa zanecháte like, pokud se vám tady to video bude líbit. Mimochodem, v popise videa máte odkaz na merch. Budu velice rád, jestli něco zakoupíte, jestli mi nesměj, vole, a můžete mi dát taky follow na můj Instagram. Nicméně, kluci a holky, pokud byste chtěli další videa z GTA, tak to vylajkujte a zkuste tady u toho videa dát třeba aspoň 5000 lajků. To si myslím, že je krásná cifra na GTA 5. Si. Přece jenom neříkejte, že necítíte trošku pocit nostalgie. Co ty, cítíš nostalgii, vole, hey, trošku Bauchmane? Jako já jsem hlavně cítil nostalgii tím, jak jsi řekl ten merch, protože vzpomenu se na to, co jsme se o tom bavili v minulém videu z GTAčka. Já vím, no, co, kde jste neviděl minulý video z GTAčka, jako tady máte vpravo nahoře v kartě, budu velice rád, mrknete na to video. A jak je možný, jsi první, Bauchyči? Protože jsem dobrý jezdec, nemám gamepad. Kámo, jsi dobrý jezdec, ale možná tak na koni, jo, nicméně, já jsem si vzal DualShock od PlayStationu tady ke kompu, protože do prdele, kdyby hrál taky šestou, do prdele! To si děláš kámo, já jsem se seknul. Mně se odpojil ten ovladač! Kámo je... Tak jsem zase u klávesnice, ty vole, kámo je... Já jsem tady naboural jak debil úplně, ale špatně. Tak jsem zase u klávesnice, ty vole, to si děláš kámo, prdel, čau Bauchyči. Cože, počkej, čau. Co? No já právě nevím, co tady máš dělat. Já, jo, kámo, lol. Kámo, ne, Bauchyči, ty kriple! Ty voca se debilní! Pecka, počkej, já si zkusím zapnout druhý DualShock, rychle, mám tady dva. Rychle, funguj, prosím, funguj. On nefunguje, tak. Do prdelem, tak jsem v hajzlu, no, nevadí. Tak jedu bez DualShocku. A, tak s DualShockem, počkej. OK, dobře, nejedu, musím jít na klávesnici, to jsou problémy. Kámo, to se nedá, no, jako dál, je to úplně hardcore, ne? Kámo, není to hard. Já jedu, kámo, já jedu, what, co se děje? Kámo, pohoda! Já nevím, já držím jenom Včko, ty vole, a prostě nejede to, debile. Nevadí, já mám jakože z minulého videa docela výhodu, takže já jsem spoko. No, jestli chcete vidět, jak to dopadlo v minulém videu, jak se podívejte, pokud se to neviděli. A, wow. Ty vole, jak říct na šerbel, tak to by to řekla asi mister, ty vole. Jenom držím Včko, dobrý, a nic dobrý. Je to, jenom Včko. Vat, dobrý, kámo, jedu. Ale nejsem si jistý, jestli mám jet tady tím stylem. Ale kámo, počítám s tím, že asi jo. Ne, počkej, ne. Jo, konečně, ty vole. Já jsem tady, podle mě já to tady nějak objíždím špatně, ty vole. Ne, za, kámo, ty, když se tady v tom úseku překlopíš na střechu auta, jak si v prdeli. Jiná matika tohle, dobré. Takže, dobře, tak to jsem udělal dobře. Dobrý, co to je, vole, tohle. Dobrý, jeď. Zdar. Čau. A co tady dělá do prdele? Co? Kámo, lol, uni. Jede profík. Kámo, lol. Kámo, lol. Čum, teď tady, bang, kámo, normálně říkám ti, jak pán jsem to dal, ty vole, zase porty ve starých kolejích, zase bude GTAčku jak mistrovi Twisterovi. To jo, dal teď si to, zahrál si to před tím otáčením, ne že ne, vole. Ten race? No jasně. Kámo, teď jsem ho stáhnul, než jsme... Jo, ty koko, to říkej nikomu jinému. Kámo, nech mě bejt, já tady měl problémy s DualShockem a se vším, já držím jenom Včko, kámo. Do toho sem tam zatočím, když vidím, že bych někam měl zatočit, ale jako jinak držím Včko jenom. Nic nedělám. Kámo, lol. Naboral jsem. Kámo, lol. To je normálně, kámo, trackmanie, ty vole, ti říkám. Ne. To nesrovná, ne, tohle, ne, ne, ne. Prosím, ať tady seberu ten waypoint, prosím, ať to seberu. Nice. Kámo, já jsem neskočil na takovou plošinu, tak jsem ji chtěl podjet, ale nejde to, protože je tam moc úzká škvíra. Tak musíš tam, vole, i trošku jakoby zapojit, vole, svoje manévry. Hele, já už jsem mimochodem v druhém kole, Bauchyči. To má dvě kola, tak to ano, má to dvě kola. Má to dvě kola jako bicykel. Ok, teď držím jenom Včko a vypadá to, že jsem něco udělal. Zatleskal bych ti, kdybych neměl za neprázdněné obě dvě ruce. A je, no, kde mám to druhý kolo? Ještě nemám, dobrý, tak pohoda, počkáme si. Ty ti doženu, vole. Jo, teď v pohodě, Bauchyči. Možná. Ty lampy jsem sebou udala, mluvčí seš dobrý, ale jezdec tolik ne, ty vole. Nebo takhle, jezdec možná seš dobrý na koni, ale řidič nejseš dobrý. Dneska špatně vyspal, vole. Vyspal ses špatně? No, lebo jsem prostě chtěl stát 11. No. A zbudil jsem se v 8 a to znamená, že spál jsem ve 3, takže jsem byl nevyspatej. Ty vole, kámo, já jsem tady, jak si poprvé ty naboural a držím jenom Včko, jsem tam udělal menší manévr a kámo, dávám to jak pán. Kámo, lol, jak pán. Kámo, dělej. Ty vole, ty jsi úplně kámo za mnou, já jdu předu jak největší šif. Držím jenom Včko, uvidíme. Jako takhle, já jsem tam zatočím, kdyby náhodou, jakoby. Teď jsem taky držel třeba jenom Včko a
a dal jsem to asi očividně. Ne. OK. Tak tady teďko jak pán, tady se obrátím nějak. To byl jiný manévr. Ty vole, tak jsem se neobrátil, super. Do prdele. Obrátil? Kámo, teďkon se tady stalo něco úplně random. Dobrý, tady zase wallride. Jak prdeli. Pán. Oh. Kámo, tady ty racy já mám osobně nejradši prostě. Jo, protože držíš jenom Včko, co? Ne, protože nikdo neumí a je to přitom tak úplně strašně snadný. Je přijde takový, že to všechno jakoby je naskládaný jak puzzle za sebe. No je to puzzle, protože držíš jenom Včko, že jo? A jak je možný, že jsi za mnou? No jako dohodná jsem tě tak o 15 sekund, to je dobrý ještě. No, ne, když už jsem skoro u cíle, pane Bauchyči. To mě nevadí, ne? Kámo lol, já jsem tady dál, nice! Taky musím jednou prohrát, ale jenom jednou. To chápeme, hlavně já to chápu, ale já už jsem u cíle. Bang! Tak co ty Bauchyči, jak se ti daří? To je to tvoje jenom Včko, viď? Já jsem držel jenom Včko, no. No, to je ono. Tak, jenom držím Včko, má to 8 sekund, to asi jako moc nefíluju, no. Prdele. Jaký je to být diskvalifikován? Nevím, ale nevěděl jsem, že umíš tleskat. Kdo říkal, že jsem tleskal? OK, kluci a holky, máme tady další race, tady se mnou zase Bauchyč, tentokrát tady máme nějakou duhovou rampu, nebo co, nějak tak se to jmenuje, kámo, jak to bliká? Viděl jsi, jak to blikalo? Kámo, zase to bliká? Au. Cože? A jedeme bomby! Oh, kámo, čím, jak to tam dole bliká? Ježiš, Maria. Kámo, máme tady velkou duhovou rampu, a ne, že do mě narazíš, ty idiote. Já budu radši takhle, kámo, kdyby náhodou, hej! Hej, ani to neskoušej, vole! Ne, ty do mě prostě nenarazíš, Bauchyči, je ti to jasný. Počkej, jo, mě nefunguje ta numerická klávesnice, do prdele. Nesměj se, do hajzlu. Ne, dobrý, no to vyhraješ teďkon, že jo, kvůli tomu. To kecáš, vole, i to přede mnou, tak je to logický, ne? No jasný, ale třeba jako nahoře si třeba líp glidoval, protože já jsem nemohl, že jo. Já glidoval, dobrý, no. To ne, kámo, nedělej, že to neumíš, Bauchyči, jo? Ty tady děláš, vole, že jsi úplně neschopný. Ale jak ty, když jsem to před tebou a najednou zasně... Do prdele. Kámo, tady už je někde cíl, to je krátká mapa. Očivě... Ne, ty vole, tady je cíl, nasrat, tady je cíl, nasrat, Bauchyči, nasrat. Kámo, nasrat. Pane Bauchyči, jak se cítíte? Nevím, záda, bum. Je taky závod na minutu 15, co to vymýšlel, ty vole. Kámo, nevím, ale tak jako dali jsme si krásný racík. Já si myslím, že můžeme zvládnout ještě jeden. Jo, dámy a pánové, poslední race dnešní bude je tady. Jdeme na to, máte si takovýhle podivný auta, vole. Kámo, nikdy životě jsem to auto neovládal, vy možná ano, vy který hrajete GTAčko, nebo sledujete videa z GTAčka. Nehrajeme. Co? Co? A co děláš jako teďkon, kámo, piškvorky hraješ, nevím. Hej! To jsi posrál, pane Bauchmane. Pane Bauchmane, schytáte bídu teďkon. Ale tak já mám nový auto, já to nemím řídit ještě moc. Kámo, já taky, vole, normálně pojedu vedle tebe a najednou se mi to smekne doprava nebo doleva, podle toho nějaký budeš straně. Do prdele, to je karma, vole! Jej, Bauchmane. Nazdar! A já to ještě to bylo tak, kámo, nemám rád sladký, ale tohle bylo sladký. Sladká odplata. To ještě jako ne, to ještě neskončilo. Já jsem vlastně na tebe čekal úmyslně, hele. Není to game over, říkáš? Není. Já ti dám, že jsem nečekal úmyslně, ty hajzle. Čekal. Kámo, co to je za race, ty vole, tady je moc zatáček na to, jaký jsme si vzali auto. No právě, to moc netočí. Hej, ale koukni, nebo jako takhle, ono to zatáčí v pohodě. Ale čum, jak ty pneumatiky nebo ty kola prostě máme úplně uvnitř auta. Prdele, vole. Ty vole, ne, já zase nemůžu používat tu numerickou do hajzlu. Jsem z toho kejvě celý moni. Ne! Ty vole, jsem dopadl jako kretén kvůli tomu. Vrm. Jaký je tam vzadu počasí, pane Bauchmane? Ne, je úplně stejný. No, já bych řekl, že tady je trošku líp vepředu. Je to jedno, ale ta auto je úplně hovno. O, hele, máme tady Transform Race, jsem si ani neuvědomil, máme lodičku teďkon. Kámo, lol, já tady lítám z lodí úplně vysoko jak pán. Aha. Kámo, lol. Aha, no. No, ale ty dostaneš hnedkon jinou, potom. Aha, no. Jinak, dámy a pánové, tady vidíte moji postavu, jak vypadá bez masky. To je moje postava bez masky, kámo, tady. Můžete vidět. Čekujte, jak jsem ji upravil. Vypadá jak plešatec. Co myslíte, jsem pod čepicí plešatej? Nejsem plešatej. No. Kámo, já zase dostal tu debilní loď. Kámo, to je tak pomalá zatraceně. Kámo, ono tam je letadlo.
Víš, co to znamená pro mě? Ne! Co to? Tak, co, to je pro mě ještě šance, jdeme, pojď teď. Kámo, tohle je pro tebe šance, protože pokud jste neviděli to minulý video, tak vy víte, že mám problémy s numerickou klávesnicí a když chci zatáčet dolů, tak musím na tu klávesnici úplně strašně klikat, tak debil. A to je docela easy tohleto. Počkej, lol. Jo, kámo, ty dostaneš waypoint jenom když poletíš nějakým daným tom úhlu. No, teď jo. To ani nevím. To hraju poprvý. Kámo, ne, já nechci nemám, to letadlo. Co nemáš? Ten úhel? Ne, pojď ten waypoint zpomalit, když to neto. Jo? Joha, já myslím, že vůbec nedostaneš právě. Dobrý, ne, dobrý, v pohodě. Co je tohleto? Dobrý, tady už nepotřebuji waypoint, v pohodě, v klidu. Dobrý, dělej. Mně to nelítá nahoru totiž, že to mám do boku, tak to je logický, že jo, ale... Dobrý, já to dávám zatím docela lidi, co myslí, to docela v pohodě. Těle, zabiju štíačkou. A konečně dostanu autíčko a vypadá to, že tady máme cíl, pane Bauchmane. Ajajaj, že by cíl jako pán, říkejte mi operní zpěvák. Tak co, jak se cítíš, kámo, když jsi dneska prohrál třikrát? Ale to je v pohodě, jako. Jako já se cítím taky docela OK, když jsem vyhrál třikrát, víš, to taková normálka, jako je běžnej den, běžnej život. Kámo, ty nejsiš v pozici, aby si mohl dovolit takhle ukončovat race. Můžu, protože nemám co ztratit. Tady můžete vidět můj postavu bez masky. Já vím, je ošklivá jako já. Nicméně tohle je všechno pro tady to video. Budu velice rád, když tady u toho videa zanecháš like, pokud se ti líbilo. V popise videa máš odkaz na merch, takže pokud bys chtěl tady ty fajnové čepice nebo cokoliv jiného, tak budu velice rád, když se podíváš a zakoupíš. Brzy jsou Vánoce, takže si můžeš nadělit něco pod stromeček. Kámo, oba máme level 100, všiml jsi z toho? Ano. No, každopádně budu taky velice rád, když mi dáš follow tady na Instagram, budu se na tebe těšit u dalšího videa a zatím čus. Naschranou.